vážení a milí hosté vážné i nevážné hudby, vítám vás na našem pátém abonentním koncertu. Vy, kteří jste našimi příznivci, tak jste většinou zvyklí na program, ve kterém se střídá zpěv, klavír, kytara, čembalo, varhání pozitiv, housle, flétna. Dnešek bude malou výjimkou. Jak je napsáno v programu, můžeme se těšit na klarinetový recitál. A v samém závěru budou klarinety tři. Pěkný poslední. Thank you.
1948, což je tříděté dílo pro klarinet a klavír, které složil hudební skladatel romantismu Karl Maria von Weber. Tento hudební bombónek je mnohdy nazýván jako skladba pro dva rovnocenné virtuózy. Jedním z nich je klarinet, který mistr ovládá Richard, a za klavír usedla naše kolegyně Kamila Chmelová. Kamila je z naší školy téměř srostlá, vždyť tady učí počítaj několik dekád. Nebudu zde vyjmenovávat všechny její umělecké úspěchy, ale když jsem se jí zeptala, co jí nejvýstižněji charakterizuje, tak mi vtipně odpověděla, že má vše, co potřebuje, jen jednoho se jí nedostává. Trpí časovou chudobou. Až ji uslyšíte hrát, musí vám být všem zřejmé, kde a při jaké činnosti tento čas utrácí. A není to špatná investice. Sterban Nichofor je současný rumunský skladatel, violončelista a hudební pedagog. Jeho styl je založen na neoromantismu, ale zahrnuje i prvky jazzu. Skladba Carnix je pro solový klarinet, je většinou kratšího charakteru, ale hudebníky je hodnocen jako velmi obtížný a náročný. Pravděpodobně netušíte, co značí termín Carnix. Je to starověký válečný žestový nástroj ve tvaru draka, proto se mu také říká ukřičený drak. A podle biblických záznamů to byl právě tento hudební nástroj, který zbořil zdi starodávného města Jericha. Nechme se překvapit, zda se to zdaří i u nás. A před přestávkou vyslechneme sonatinu pro klavír a klarinet z hudební dílny Josefa Horovice. Dovolila jsem si vyhledat stručnou charakteristiku tohoto díla. Sonatina je odlehčenou formou, přesto sleduje tradiční tříběté členění. První se soustředí na střední klarinetový rejstřík, který je převážně lyrický s melodickým klavírním doprovodem. Druhá věta využívá některé z nejnižších tónů dechového nástroje, a to v dlouhé kantiléně s pomalým akordickým doprovodem. Finále je jakýmsi rondem, ve kterém se střídají dvě témata a je využíván horní klarinetový rejstřík. Sonatina je melodicky i rytmicky ovlivněna jazzem i populární hudbou a vyžaduje stejnou virtuozitu od obou hráčů. Přeji příjemný poslech. Zdravím vás všechny na mém recitálu, blbě na našem recitálu. Připravil jsem si ještě mezi skladbami taky nějaké takové špeky, nebo jak bych to nazval, o autorech, nebo vůbec proč jsme si tu skladbu třeba s panem učitelem vybrali. První skladba, co jste teď slyšeli od Karla Maria von Webera, německého skladatele a tak dále a tak dále, znamená vlastně pro pana učitele velice důležitý klarinetový milník, protože to byla jeho vůbec první velká celostátní soutěž. Když mu bylo, říkám, 16-17 let, tak na konzervatoři vystupoval na velice prestižní soutěži. Samozřejmě to vyhrál, to nemusím ani říkat. Takový dojem, že jak se poté hlásil dále na akademii, tak si ho už ti učitelé, co byli v porotě, si ho pamatovali a ptali se ho, jestli to není on, a gratulovali mi po té době, takže to ještě jednou pohledujeme. Doufám, že jsem aspoň z desetiny dokázal zahrát jak on, tedy. A ještě nějaké, co jsem si, když jsem si dohledával těch autorek, nějaké zajímavosti, tak jsem se dozvěděl, že Karl Maria von Weber měl extrémně podivně dlouhý palec, jo, třeba, anebo že se narodil s nějakou postiženou kyčí, takže celý život vlastně kulhal. Takže to byl takový mrzák, takže aspoň v tom jsem zatím něče lepší než on. Pak se tam různé, jo, vím, že se dokonce učil u Josefa Haydna, jo, takže to byl opravdu, a vlastně se proslavil kvůli
hlavně kvůli tady těm klarinetovým skladbám, jo, které jsou velice jako ikonické a brány jako nejvyšší úroveň vlastně nějakého hudebního umění, nebo jak bych to řekl. Tady druhá skladba je Karmix. Je to silná moderna. Jo, tam vás varuji dopředu, ať nečekáte něco jako první účast, ale to je taková silná moderna, kde se vlastně vyskytuje všechny moderní styly, co se dají zahrát na klarinet, ať je to například Gliss znáte, to je takové to wow, takové to Gershwin, Rhapsody modrem na začátku, to znáte určitě. Frulata, to je takové, když děláte trrr a do toho plátek, to zní divně, ale jako není to chyba, jo, když se někdo vyšetí na to. Slap tongy, multifunkční tóny, to znamená, že budu hrát 4 tóny naraz, jo, což je nakladně docela náročné a vlastně tohle je taková moje nejhranější skladba a mám s ní na soutěžích a tak dále vždycky největší úspěchy, tak přeju pěkný poslech. Thank you.
případně nachystá noty, tak vás ještě obšťastním mým komentářem k Josefu Horovicovi a sonatině. Vybrali jsme si třetí větu, protože mám blízko, bych řekl, ke dvou stylům hudebním, a to je právě, co jste slyšeli, moderna, a pak je to jazz. A jazz pro mě hodně znamená, a takhle bych chtěl, to mě napadá veřejně, poděkovat, vlastně tu jedna osoba, která mi dovolila a vlastně přivzala do jednoho takového jazzového bandu, a tím je Jiřinka Funeková, děkuji. Trošku rozvíjet v tom jazzu, dal mi plno skvělých rad, tak je to skvělá klarinetistka pro informaci. A ještě nesmaví. Horovic byl, vím, že byl, měl celý život nebo celé mládí těžké, protože pocházel z židovské rodiny a vlastně žil, značím bylo 13 let, tak začala druhá světová válka, tak vím, že musel s rodinou emigrovat do zahraničí. Thank you.
přestávka, dokonce 10 minut. Takže 12,5 minut. Poslušen slova svého pana profesora. Než načneme druhou kůli, tak si dovolím něco málo sdělit o našem hlavním interpretovi. Richard Čvéda, student druhého ročníku. Nečekejte však chlapce, který podniká první výrazné krůčky na poli hudby. Richard je již výrazným interpretem, který již byl mnohokrát oceněn. Teď si dovolím přečíst malý výčet jeho úspěchů. Pro zjednodušení a urychlení nebudu říkat 2016, 2017, ale dovolím si pouze poslední dvě číslovky. V letech 16 a 18 byl zvolen za kulturní osobnost města Krnov. V letech 16 a 17 se účastnil projektu nazvaný Mozartovy děti, a to společně s Janáčkovou a poté Brněnskou filharmonií. Znovu se vrátíme do roku 18, kdy působil ve společném orchestru žáků základních uměleckých škol a hráčů České filharmonie. Společně vystoupili ve Dvořákově síni pražského Rudolfina, poté v rámci open air na Hradčanském náměstí, opět v Praze. Chronologicky postupujeme dále. V roce 21 v soutěži nazvané Můzy i Rybuníka byl oceněn zlatým pásmem a zároveň obdržel zvláštní cenu za nejlepší provedení skladby. Interpretačně byl velmi bohatý rok 2022. To už nebude stačit zeměpisná znalost České republiky. Stručně. Bulharská Albena, cena v soutěži, nazvané česky Orfeovi Dědicové. Cena plus speciální cena v soutěži Trajvna Art Festival, opět v Bulharsku. A pak se přesuňme na druhou stranu naší planety, kdy v soutěži Hong Kong Music Talent and Performance se stal absolutním vítězem. A je tak na okraj loní v soutěži Pardubické dechy obdržel opět nejen cenu, ale také ocenění poroty za interpretaci skladby. Prosím, poslouchejme. Díru do světa, protože v té době to bylo naprosto něco nevydaného, že by někdo dokázal něco takového zahrát na takový nástroj. Jo? Jedná se o nástroj, to tady z vypůjčky z muzea pana učitele. Jo? Tady je rozdíl, ať vidíte. Jo? Je to nástroj z roku asi 1800. Říká se mu šestiklapkový, protože měl 6 klapek. Teďka máme asi 18, takže jsme na tom 3x lépe. A vlastně to je, si říkám něco neskutečného, že já mám vůbec problém zahrát s dnešní technikou toto a on to dokázal zahrát s tímhle nástrojem. Takže to je něco nevídaného. A potom, a kvůli toho vlastně zpět toto, že ta skladba byla, neže zapomenutá, ale téměř po 130-140 let se vůbec nikde nehrála, protože nikdo jiný nedokázal zahrát. Jak jsem se vlastně dostal k těm notám, je to díky panu učitele, který, když byl v Tunisu, učil na akademii, tak tam byl s klavíristou kolegou, říkal pan učitel, že byl stejně tak dobrý klavírist, jako byl bláznivý, říkal pan učitel, a pan učitel se tak ze strany prohodil, že nedokáže sehnat, no ty určitě, že to nikde není tady na Cavallinho. A on mu za měsíc donesl všechny noty, co Cavallini kdy složil a z archivu recordů, což je úplně něco nevídaného, ale to teď nikdo neví, jak se k tomu vůbec dostal. Takže
Takže se vám pokusím zahrát tu skladbu a pravděpodobně se jedná o českou premiéru celkově. Thank you.
Cavallini byl italský klarinetista a hudební skladatel. Ve své době byl popisován jako Paganini klarinetu. V povědomí hudebníků je znám nejenom jako důležitý skladatel klarinetové školy, ale zároveň působil jako solista v Miláně, kde hrál v operním orchestru a učil na konzervatoři. Dalšími jeho milníky byla Paříž, Londýn i Petrohrad. My jsme si vyslechli skladbu volně přeloženou jako řecký zpěv či zpěv řeků. Aleksandr Naumovič Cvasman se narodil na Ukrajině. Byl jazzový pianista, skladatel, dirigent, hudební aranžér, vydavatel i aktivista. Ve své době, to jest v polovině 20. století do 60. let, patřil mezi významné interprety. Věřím, že se vám jeho sněhové vločky v podání klarinetu a dvou klavírů, za které usednou Kamila Chmelová a další naše kolegyně Světlana Šimčák, budou líbit. Co dál? Astor Paciolo nás přenese do ohnivé Argentíny. Jeho skladby zahrnují prvky jazzu, klasické hudby, jež pomyslně přetaví tradiční tango do nového stylu, nazvaného tango nuevo. Opět solový klarinet, tentokrát v jiném hudebním kabátě. Darius Milhaud byl francouzský hudební skladatel a pedagog. Po roce 1939 opustil Paříž a přestěhoval se do USA, přesněji do Kalifornie. Zde byl ovlivněn autentickým jazzem, čehož ve své hudební tvorbě bohatě využil. Do Francie se vrací až po válce. Jeho hudební dílna je velmi rozsáhlá. Skládal opery, balety, orchestrální tvorbou se zabýval, psal pro housle, violu a samozřejmě pro klarinet. Skaramoča je svita pro klarinet a klavír. A na závěr malé hudební překvapení. A tam budu prosit, jak pana profesora Pavlína Paliatova, který k nám Ríšu přivedl, tak také přizveme jeho nového studenta prvního ročníku Jaroslava Pankova a k tomu si přizveme opět Kamilu Chmelovou. Thank you.
tak jsem přemýšlel, že bych to nazval recital Kamily Melové za Sem tam hraní Richarda Šubertyho, ale budeme se tvářit, že jsem teďka následuje skladba známého argentinského skladatele tanga Astora Piazzolly. A když jsem tak rozdal po internetu a hledal jsem nějaké zajímavosti o něm, tak mě si nejvíc pasáhla, nebo nejvíc se mě zaujala vlastně jeden příběh. A to bylo tak, že oni, když byli ještě malí, Astor kolem 11 let, tak se museli přestěhovat z Argentiny do New Yorku s rodinou. A tam vlastně se seznámil s tehdejším, jak se jmenoval Carlos Gardela, byl to jeden z nejznámějších vlastně ikon tanga, který vůbec tango nějak proslavil a jeho, řekl bych, nějak zavedl do vnímání, tak jak ho známe teď. A vlastně ten mladý Astor Piazzolla se mu tak líbil, že mu nabídl, že již ve svém úplném věku, ve 13 letech, jestli nechce hrát s ním na turné po Latinské Americe. Mladý Piazzolla byl nadšený, to nebyl, to si myslím, ale byl nadšený, ale otec mu to dal mu šus, jo, že ne, že je mu 13 let a že nepoletí nikde s nějakým starým 30-letým chlapem a s nějakým venem. A tomu vlastně zachránil život, protože na tom turné, jak byli, tak když letěl letadlem, tak celý orchestr s Carlosem spadli a všichni zemřeli. Takže vlastně kvůli toho, že mu to zakázal. Jako tím neříkám, že všechno zakázané, ale nejzrovna to mělo nějaký. Thank you.
skladba od Dariuse Miu, jak jsem se dočetl, že se to čte. A tady bych asi řekl jenom zajímavost, že tenhle skladatel je zapsán v Guinnessově knize rekordů, a to za nejkratší operu. Jmenuje se Vysvobození Theseuse a trvá celých 7 minut. Takže my vám vlastně teď zahrajeme takovou půl operu, protože teď to má 3 minuty, tak snad vydržíte a bude to bez přestávky. Thank you.
přátelé, velmi se na vás těšíme na naše pořadí šestém abonentním koncertu, jak jsem navšená z té muziky, který bude 21. března. Krásný večer. Paní Chmelové, protože paní Chmelová mi věnovala, nebudu přehánět, 100 hodin nad rámec toho, co měla, nic za to nechtěla. Opravdu 100 hodin. Takže bych chtěla, že ještě jasně měla společnou adrénu. A pan učitel úplně to stejné, takže to je neskutečný dík a chci poděkovat vám, kdo jste přišli, protože tohle vlastně recital, mít svůj nějaký vlastní recital, už mi dlouho pohrává v hlavě. A tak vám děkuji, že jste mi pomohli splnit jeden z mých snů. A samozřejmě obrovské díky vedení školy za to, že mi poskytlo možnost vůbec uspořádat ten recital a tady tu místnost, tam tu místnost, všechno. Děkuji vám moc.